Zdravíme všechny bratři a sestry, kteří koukají na tohle video, než vás Bůh požehná. A chci vám jenom říct, že zítra jsou křty v Halifaxu a protože nás takhle Bůh požehnal, tak prostě jsme se rozhodli tady jít a na tohle místo a prostě vzdát chválu Ježíši, protože v Bibli se píše, že Bůh hledá ty uctívači, kteří ho budou chválit kdykoliv a v duchu. Máš chválu? Tebe patří chvála, čest a sláva. Tebe zvedáme své ruky a chválme svaté jméno. Tebe patří chvála, čest a sláva. Tebe zvedáme své ruky a chválme svaté jméno, lebo ty jsi Pán, ty jsi náš veliký král, nikdo nejako ty, Ježíši, nikdo nejako ty, lebo ty jsi Pán. Ty jsi náš veliký král, nikdo nejako ty, nikdo nejako ty. A miluju Kristu, hai bararas. Mi vas dar giro na vovre, vas dar le vas caric tu te.